krásně, láskavý na úsměv, sayonara. Kéž bych byl někdy jako on, ale nemám tu techniku a ani lidi na to, abych něco takovýho natočil. Další super video, kéž bych byl jednou jako ty. Proč píšeš kéžby? Pokud máš nějaký sen, jdi si za ním. Věřím, že když se budeš snažit a uděláš pro to, co chceš maximum, jednou uspěješ. Je to běh na dlouhou trať a nemůžeš být jako já. Musíš být lepší, říkat svoje názory a dělat, co tě baví. A občas, když si budeš myslet, že už to dál nejde, jen si tiše v hlavě řekni, přes překážky ke hvězdám. Přes překážky ke hvězdám. Co když má pravdu? Já vím, co udělám. Někde to tady musí být. Kam jsem to jenom dal? Tyjo, tady to taky není. Tak je to asi tamhle. A tady je. Ahoj. Já jsem, jo, a chtěl bych vás přivítat u mýho novýho, jo, videa. A pokud tady bude, jo, natočím Minecraft. OK, pokud se video líbilo, určitě dejte like. Jo. Ahoj. Sakra, proč to má jedno zvýhnutí? Vždyť to není možný. Ta dobrý video to bylo. Ale takhle to přece nemůže být. Takhle vždyť je to dobrý video. Já se snažil a dal jsem do toho všechno. Tak to je špatně. Jde se nakupovat. Několik šancí dostal jsem pro každý z vás, ale nebyl schopný využít je, protože se bál. Nikdy ses nepodělil o to, že jsi stál, protože ti každý říkal, že bys měl to radši vzdát. A nemůžeš být jako já, musíš být lepší. Nech se změníš, musíš mít svůj názor, myšlenku, co střežíš, jednou dosáhneš i cíle, stačí bolesti jen přežít. Pevná vůle je to, co nám jistě chybí, někdo ukončí i život tím, že je svět bolestivý. Stačí jen označit a zmáčknout prstem vylí, druhý život začne znova začít makat, pak to cítit. Jak to chceš, tak to bude, to mi věř, je to na tobě, jako máš sílu chtít jít za svým snem. Zatnout pěst, zatnout zuby, projít les, ať se děje, co se děje, jednou toho spolu dosáhnem. Občas máte pocit, že jste na všechno sami, že ať uděláte cokoliv, nic se nezmění. Začněte myslet pozitivně. Začněte vyhrávat předem prohrané boje a věřte tomu, co děláte. Střežte svoji myšlenku. Buďte sami sebou. Buďte originální.